cykla podobná. Když to budeme uslyšíte pro něco, co končíme s tou projekci, nekončíme tři dny. Já jako komunikaci s tou sebevědomí podání nebo hodně na vodu. Jak vám se budeme říct dáně, nebo to budeme dělat do čas, po případě počíme, že se jim na tady dva. Takže to budeme číst. Prostě. Thank you.
Vidíte, že to je posledný, který zjistí, takže přijde do nás.